Pod přístřeším pražské Laterny Magiky se zrodilo nové divadlo Za branou. I když má jeho vedoucí režisér Otomar Krejčák k dispozici všechna technická kouzla, chce inscenace stavět hlavně na hereckém projevu. Kočka na kolejích, dramatika Josefa Topola v režii Krejči, je zahajovacím představením nové umělecké skupiny, která se vydává na samostatnou tvůrčí cestu. Třeba se zabijeme. Jeden druhýho. A jednou by se nedostalo. To bys byl ty, zabil bys mě jako mouchu. Tímhle nožem. Třeba. Rovnou do srdce. Když přitlačíš. Takhle. Oh. Bolí? Píchá to. Ještě? Bolí to. Co ty mneš? Co tě zas popadlo? Ty bys mě vážně zabil. Ani bych o tom nevěděl. Stačí na chvilku stuhnout, chvilku nemyslet a pak je to stejný, jak když to vrazíš do chleba. Ty bys poznal, že to není tak stejný. No pak možná jo. Schoj radši ten nůž. Ty ses opravdu bála. Abys byl na tom zle, vrahouni jsou na tom zle. A když jim na to přijdou? I když jim na to nepřijdou, hryže svědomí. Co když ho nemají? Ale mají, každý ho má. Každý? Abych nezabil svědomí, když můžu zabít člověka. S myšlenkama je to jiný, ty se nedají jenom kdo tak. Kdo ti tohle to řek? Co já už viděl zabitých myšlenek celý Krchovy.